My name is Uroš and I'm from Serbia. This is my night here in Guča, and I have to tell you that every year it becomes better and better. Whatever you want to do, you can do it here. You can dance, you can listen to trumpet music, you can drink beer. There are free parties in the street, there are trumpet orchestras that play in the street. It's okay here. Většina návštěvníků se ubytovává v kempu a alkoholu nikdy není nedostatek. To je ale asi jediné, čím je Guča podobná festivalům, o kterých jste mohli slyšet u nás. Festivalem tepe celá vesnice. Většina místních si přivydělává pronájmem noclehu ve vlastních domech či zahradách. Všechny uličky vesnice lemují stánky s jídlem a pitím. Přímo na ulici se připravují všechny druhy masa, které si jen dovedete představit. Do hamburgeru si pak můžete dle libosti naložit jakékoliv množství zeleniny a pochutin. Takovéto mňamky dostanete po celých 5 dnů festivalu, kdykoliv si zamanete. A cena? Jak se říká, kdo hledá, ten najde. Takže za stejné jídlo můžete zaplatit v přepočtu 40 nebo také 100 korun. Doprovodný program probíhající po celou dobu festivalu se nese v tradičním duchu. Od národních tanců přes inscenované svatby, prezentace knih a módní přehlídky tradičních krojů, ochutnávky pokrmů, promítání filmů, soutěží v pronášení přípitků až po národní víceboj. Ve víceboji soutěží nejzdatnější muži kraje v různých silových disciplínách. Jednou z nich je sestřelování jablek zavěšených vysoko nad zemí. Podle tradice musel nápadník přicházející k domu své nastávající sestřelit jablko, které tam ona zavěsil. Dokud ho nesestřelil, nemohl překročit práh jejího domu. The music is very good. It is Serbian ethno music, and you can listen it everywhere in the street. Kapely, které přišly do Guči předvést svůj hrají během dne přímo na ulici. Putují od hospody k hospodě a vyhrávají. Srbové nejsou národnostně jednotným celkem. Hudebníci jsou tradičně cikáni a své hudební nadání rozvíjí už od dětských let. Pokud z nich vyrostou dobří muzikanti, mohou si hraním na festivalu v Guči vydělat během 5 dnů několikanásobek měsíčního srbského platu. Své žesti si však může přinést každý. Naglasim da za njegovu organizaciju i njegov razvoj su zaslužne generacije. Ispravljaju da je sabor trubača u Guči ne samo najveći sabor trube u svijetu, nego i najveća manifestacija. Na ovogodišnjem saboru očekujemo rekordnu posetu, preko 600.000 gostiju iz zemlje i inostranstva, i htio bih da primetim, čini mi se da Slovence potiskuju polako Francuzi. Mislim da će nas poslužiti vreme. Mi smo naručili da objavljuju da će biti kiša, strahujući da će nam doći više saboraša od 600.000, nismo spremni u ovom trenutku da ih prihvatimo.
few years ago, Guča was only a Serbian festival, but now Guča is a festival for every people who want to come here. It is open for all people from Europe. Everybody come to Guča. Guča is the real place for you. Idem. It's a Guča festival. Is anybody one again? Tady v Guče je to ráj, ráj pro lidi. Hello, welcome. We are in Guča. Guča is Rakia. About 50 degrees outside, 50 degrees inside. C'est juste trop cool.